Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, prosím na pozor. Osobní vlak číslo 24825. Linky S 81 společnosti České dráhy ze stanice Pokřížky, který dále pokračuje ze stanice Znojmo, přijede mimořádně na první kolej. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 15 minut.